Vážení spoluobčané, jak jsem slíbil, tak i činím. Otevřel jsem pro vás regionální kancelář v Příbrami v Hrabákově ulici 213 proti průmyslové škole. Jsem připraven se tedy s vámi setkávat a řešit problémy, se kterými se na mě budete obracet. Budu pravidelně v pátek odpoledne a pak podle potřeby po domluvě s paní asistentkou, kdy kontakty jsou na stránkách Senátu. Takže jsem připraven se s vámi setkávat a těším se na to. Když jsem vybavoval kancelář, tak moje priorita byla, abych tedy měl dostatek prostoru na to, abych se mohl dávat od různých spolků a obcí jejich, řekněme, předměty, které symbolizují. Tady mám teda první věc a to je hrneček od petrovických hasičů, kde teda sám dělám starostu těm hasičům a jakmile budou ty akce, které jsou vždycky krásné, společenské akce v regionu, těším se, že je budu navštěvovat a právě ty jednotlivé věci tady budu vystavovat. Strašně si vážím spolků, které vlastně jsou schopny dát dohromady nějakou akci společenskou a alespoň tímto bych je chtěl podpořit, tak proto tady ty police zatím prázdné. A co má takový senátor v kompetenci a s čím se na něj můžete obracet? Tak samozřejmě pravomoci senátora jsou dané zákonem a jsou omezené. Přesto já svoji činnost vnímám jako takový velvyslanec území v Příbramská, nejen v Senátu, ale samozřejmě i na kraji, případně na různých ministerstvech s takovými věcmi, které se netýkají samotného jednoho občana, ale například obcí a regionů v těch systémových věcech. Nejsem ombudsman, takže nebudu chránit a nemohu chránit, řekněme, práva jednotlivých občanů, ale jsem připraven v těch záležitostech, které se týkají života občanů, a je možné je ovlivnit, tak tam být nápomocen. A těším se na to. Petr Štěpánek také prozradil, jaké věci se aktuálně řeší v Senátu. Takže aktuálně se zabývám potravinovým zákonem, který jde do Senátu na tu nejbližší schůzi. A tam je velký problém v pozměňovacím návrhu, který podalo hnutí SPD s těmi nesmyslnými kvótami. Tady je velký problém v tom, že to nikdo nechce. Nechtějí to výrobci, nechtějí to zemědělci a ohrožuje to prakticky celý ten zákon, který je jinak dobrý. A velmi napomáhá ochraně českých potravin a spotřebitele. Ta novela se opravdu povedla, je to zákon jeden z mála, po kterým je skutečně společenská poptávka a velice rád ho podpořím. Takže ty kvóty jsou nesmysl a když se začnete, tak je to i vlastně neproveditelné, kdy se poptává váhové množství prodané, nikoli zastoupené v těch regálech. To byl prostě takový úlet, já to vnímám jako populismus a populismus je odporný, takže tohle ta záležitost musí z toho zákona ven a rád bych tam vrátil i označení česká potravina, které bylo nahrazeno označením potravina z krátkého dodavatelského řetězce. Tak to je podle mě nesrozumitelné a česká potravina je úplně jasná. Tak to jsou takové dvě věci, které bych rád prosadil. Co vzbuzuje určitou kontroverzi, tak je omezení pravomocí krajské hygienické stanice v potravinářském, respektive ve stravovacích zařízeních, kde v těch takzvaných otevřených s přístupem veřejnosti je má nově zastoupit státní zemědělská potravinářská inspekce, tak toto je ještě na diskuzi, ale obávám se, že ta změna vrátit jako zpátky ten původní stav bude velmi těžká, než kvůli nemožná. Tak to bych řekl, že jsou taková úskalí toho potravinového zákona. A dále, co dneska hýbe společností výrazně, tak je změna volebního zákona o volbách do poslanecké sněmovny. Tady vidím jako obrovský úspěch to, že ústavní soud zhodil ten současný stav jako stav špatný a taky za špatný stav ho považuji, kdy vlastně ta vůle voličů se nepromítla až do těch přidělených mandátů. A to výrazně.
Tady taková ta spravedlnost při rozdělování mandátu podle skutečně získaných hlasů je na místě. Co se diskutuje a co vidím jako důležité, tak diskutuje se, jestli zůstane to uspořádání podle volebních krajů, nebo bude jeden takzvaný volební kraj, to znamená celá Česká republika, tak v tomhle tam vidím velký nebezpečí, aby se z toho zase nestalo takzvané, nebo nastala situace pragocentrismem, kdy vlastně největší podíl hlasů by byl v Praze a v Středočeském kraji, kde i sídlí ty, většinou teda sídlí ty volební strany, tak to by bylo naprosto nepřijatelné. Tak zachování volebních krajů jednoznačně ano, a to rozdělování mandátu spravedlivě podle skutečně získaných hlasů vnímám jako velice důležité. Namítá se, že to může způsobit nějaký takový nepořádek v následném sestavování vlády, ale když se podíváme historicky zpět do těch voleb, tak při použití té metody spravedlivého přidělování, kdy ty bonusy jsou možná nějaké, ale ne rozhodně takhle vysoké v řádu jednotek mandátů, tak když se to vlastně matematicky dáte dohromady, tak jediná poslední vláda vznikla v roce 2017 by měla problémy, jinak všechny ostatní předtím, které byly podle toho dneska už zrušeného volebního zákona sestavovány, by žádný problém neměly. Takže je to kachna, je to možná nějaký politikum, aby se strašilo, ale rozhodně to neohrožuje nějaký ústavní pořádek v České republice po volbách. Nemám vůbec strach, že by se nesestavila funkční koalice spravedlivě zvolených poslanců. Milí spoluobčané, moc se těším, až se budeme moct setkávat při řešení vašich problémů. Bohužel současný stav s šířením pandemie COVID-19 nám to neumožňuje. Tak jakmile se stane, že prostě už budeme se moci setkávat, těším se na vás, jsem připraven vám pomáhat.